to není dobrá mise. Hej kamaráde, pozdravuje tě Don Sully. Tohle není dobrá mise, ty vole. Je tam safe? Je tam safe? Jestli tam je safe, tak pohoda. A kde mám baseballku? Do prdele. Není, je? Jo, jak vytáhnu pistole, tam je safe, chat. Dobrý, tam je safe. Je tam. Dobré, easy kill. Musíme jim dávat prostě záda. Tohle střískáme co nejrychleji. Musíme jim dávat co nejrychleji záda. Do piče! Čus, beko. Musíme jim dát co nejrychleji, musíme jim dávat záda. Ale to by musel, vole, Pavel agrovat. 660 umrtí, to ještě je docela v pohodě. Dobré, Patriku, tu nejdej frajera. Je to bez safeu, musíš to celé proběhnout. Je tam safe, ne? Je tam safe při té střílečce, je tam. Kurva! Safe je až tam u naháničky. Co? Ve verzi 1.0 safe není? Jak není? Hanis, je tam safe? Jako u naháničky vím, ale to je můj dvůnům se ještě přestřílet? Hej kamaráde, pozdravuje tě Don Salieri. Tak pojď. Ty vole. Tak tady to začíná ten hardcore man, no. Safe je za schodama? Tak je tam nebo není, kurva? Pavle, agruj to. Co? Tak jdeme na to. A pamatuj si to, ne? Žádný střílet. On mě zabil tím napřáhnutím? Není tam? Děláš si píču, Anis? Další smrt je 69, ajaj. Prokop dveře, díky za osm, šéfe. Díky, kamarádko, děkuju. Byl jaký silný nápřah, ty vole. Tam si popravně jsem jistý, keďže většinou ten save nevyužívá. No ne, asi. Pavle, agruj to. Pavle, agruj to, tohle je hned easy kill. Co je to, není možný, kurva, že mě zabije s tou nápřahu do prdele? Tak jdeme na to. A pamatuj si to, to už není možný. Musel Paulí dát. 69, ha hi ha hu ha hi. Kámoško, jenom tato ta část, ale já si myslím, že když dáme tuhle misi, tak pak už je pohodka. Prostě ty milý mise jsou nejhorší vždycky. Tohle je jediná poslední melee mise, kterou musíme dát. Potom už prostě je to jenom střílení a to je větší pohodka. To není možné, kurva. Tak jdeme na to. To není kurva možný už. A pamatuj si to, ne? Žádný střílení. To je karma za to chození ze zadu? Držu. Becky, no, už si udělal tutoriál v rejdíku. Máš jedno AP? Nevím. To mi má tuberu. Chytl něco od Sary. Co to je za chcípáka, kurva? Tak jdeme na to. On mu dal one tap ze zadu, ty vole.
Chci zabít toho druhého, než zavolá pomoc. Starkiller, dobrý. Nemáš tady tak dobrou reputaci, abychom se, aby se kdokoliv řídil tím, co napíšeš, OK? Spíš pravý opak. Tak jsem přišel podpořit kvalitní zabavu. Jí chleboda za 7, děkuju šéfíku, zabiják. Ty vole, proč ten první run byl doslova nejlepší? První run byl nejvíc easy. Nesmím asi se pokoušet dávat ten instakill. Pavle, ty dej tam toho, já dám tohodle, OK? Pavle, tak ale agruj někoho, ty kokote! Tak jdeme na to. A pamatuj si to, ne? Žádný střílení. Agruj někoho do piče! Nervy máme kokot z tebe, Pavle, fakt. Jo, Bekinko. Máš na to 3 pokusy, pokud to dáš, dám saba. To je ty kokore, kdybych vám řekl, máte hodinu na to, abyste si našli přítelkyni, pak vám dám kilo. Jste fakt blázni, ty vole. Dva na jednoho. Správná férovka, Pavle, takhle to musíme dělat. Čekaj. To procentně tam sejvně je. Já až na honíčku. Kurva. Oni už tam jdou další, ne? No jasně, už jdou, vole. Dal jsem Sáru, dá mi tohle. Musím mít stejnou metodu akorát. Pavel mi do toho ještě pomůže. Když si nenechá dát zadní vrátka, ten kokot. Ty pičo, tury, to je strašák. Atomovka. Díky. Díky za atomovku. Pavle, nenech se prosím tě dát. Nenech si dát zas vantep hlavně. Nenech si dát, kurva, vantep! Pavle, dělej něco. Pan Koholík! Pan Koholík! Je tu nějaký alkoholík? Dobrý pašebal. Děkuju za tu pajdu. Děkuju, Čový. Černovlasý vočko, ne asi. I remember. Ten Patrik Tury vždycky vydrží nejvíc, vole, pirát s hákem. To má místo té ruky má hák? Yes! No ale teď ty vole přichází ta těžší část. No ne, ta lehčí, ale... no možná ta těžší část. Lutkým Patrika invalidní důchod. Kalamita. Ještě, že jste se ukázali. Typický teammate v onlineovkách z Polska, ty vole, ten Pavel, ne asi. Kurva. Teď přichází kalamita teprve. No to jsem byl já. Pavel, vole, jestli zdechne.
Aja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 j
uspávali, že bys uhnul, ty čuráku! Tak jdeme na to. A pamatuj si to, ne? Žádný střílej. Kurva! Jigičový za tu pajdu. Čurák, Pavel! Dva na jedno, takhle to musí jít, Pavle. Patří nějaký zasekaný z toho duma. Není tam safe, fakt, si vole, jsem si nevšim. Tak to je kalamita, ty vole. Není tam se fakt! Tak jdeme na to. A pamatuj si to, ne? To nejde, to nejde, to nejde, Robine. Zkusím dávat ten plný úder. Ho, to by možná šlo, ale to má čas ten druhý mě hitnout. Co děláš, Pavle? Kamoško, ten... Pavel nezabije ani toho prvního? Idiot skurvenej, ty vole. Prostě typický kámoš, který vám zavolá, že je v getu a má problém. Pičo ty nápřa, jdi do prdele. Tak jdeme na to. A pamatuj si to, ne? Žádný střílení. Kámoško, mi už tam chyběli dva enemáci. Dva enemáci mi tam chyběli, kurva. A normálně bych to měl, ale Pavel prostě je pičus. Pavel musel udělat ze sebe dementa naprostýho balerínu, vole. Neuvěřitelné, tři animáci, ten a ještě dva, ne? Možná využíváš buggy? Protože ty vole, je to easy pak asi, ne? I tak to bude hard? Ne, z buggy to není hard. O tom je právě ta challenge, kurva, ne? Držu bu a Adame, dejte mu permu kokotovi. Kámoško, ten Pavel pročel za tím druhým. Já to prcám, ty vole. Já to prcám! Tak jdeme na to. A pamatuj si to, ne? Žádný střílení. Dobré, Mermesíku, já nebudu využívat buggy, kurva, ale nepochopit. Co na tom nechápete? Je to těžké pochopit? Žádný buggy, žádný glitche? Žádný exploity, žádný triggery? To je tak těžké pochopit? Co je na tom těžké ho pochopit? Hej kamaráde, pozdravujte, že je toto challenge. Rád si ten pozdrav poslech. Netrigrujte mě. Netrigrujte mě, vidíte, jak to tady mám těžké, vole, máte být milý a ne provokativní. Chápeš? Musíte, teď musíte, musí být ta podpora. Teď ne, není čas na blbé keci. Chápeš? Teď je čas na podporu. Já zkusím toho druhýho dát zezadu. To byla tutovečka a teď dám i toho druhého ještě. Yes! Nágruj to. Tak. Ty vole. Ty vole, to nebylo dobrý. Ještě není kaučko. Pavle, dělej, já vím, že jsi z Polska, ale je na čase něco dělat. Ty,
Co to dělá, kurva? Tak to jsem ještě neviděl, nice. Seniore, tak tenhle ten koment si zabil normálně. Pavel dělá úplný hovno, ten by to mohl dělat tu mod. Ty pičo. Seniore, víš, že jsi taky moderátor? Teď je to moje. Děkuju za ten tutoriál. Ty vole, tak to mi odjebalo dekel, ten tvůj komentář, seniore, tak trefný, až to bolí, to je přesně něco vtipného. To je ten humor, kde prvně se smějete, ale uprostřed toho si uvědomíte, jak pravdivé to je, a ten koutek vám klesne. Musím radši hned přebíjet. Tak, Pavle, teď to jebej, okej? Okay? Je. Pavle, jdi do prdele a zabij si ho sám. Já na tebe nemám nervy, běž si ho zabít sám. On zatočí! Zabij ho. Pičus. To je fakt... Dobře, Pavle! El Paolo! Kamošku, je toto El Paolo? Kurva. Ty si pičus, Pavle, jdi fakt do prdele. Zkus to. Dobře. Agruj to. Dobrý. To je pičus, uhni. Tam je ještě, kolik jich tam je? Poslední, ty vole. Ten už je, ale připraven. Kámoško, nechceš na něj jít? To je posledňáček. Běž na něj, Pavle. To musí být přesná trefa, ty vole. Ne. Ještě tam je jeden, ne, ale... Kurva. Si radši přebiju. O co se tady jako snažíš, frajer? Právě se snažím vykopat tvou zasranou prdel z týhle čtvrti, skurveče. To jsou nějaký zasraný mafiáni, Johnny, zdrháme! Do prdele! Rychle do auta! Musíme je dostat! Tak, teď nesmíme bourat. Jelej, žádná bouračka? No tak ty kokon, tak pojď, ne? Tak, teď je musíme dostat co nejrychleji, žádná bouračka, nesmím je trefit pistolí, to bude taky hardcore. Asi je třeba budeme, jako kdybychom byli zoufalí, děkuju moc, Bekino. Děkuju moc, jsi zlatá. Kdybychom jako chtěli moc, tak je můžeme jenom sledovat celou dobu. Ale telefon! Díky, Skiffy. Alkoholík! Je tu nějaký alkoholík? Maolol! Tak toho jsem se nepobavil, Dikes. Nevím, jak půjde. Střílej též, Tome. Nemůže střílet vlastně. Díky, Skiffy, za tu fajdu.
nervy jak kokot mám. Aspoň oni aspoň nestřílí z toho auta, ale nesmím, teď je dostaň. Kurva. Když tak, když je budeme sledovat dostatečně dlouho, tak je to taky Bčko. Díky Skiffy, díky zabiják. Lors. Můžeš střílet z auta? Jo, já jsem si schoval tu zbraň, ale... Už není tak daleko odtud. Vole, malem... Pneumatiku jsem jim odjebal malem. Holy fuck, tady je zatáčka. Střílej, Tome. Kde jsou? Střelím do gumy. Taky nic, no. Ještě mám Call Detective speciál, to mi bude k hovnu. No, tady už je to win-win. Tady už je to vinečko. Jajajajajajajajaj. Tohle je skurvenej Luna Park. A kurva, ještě musíme zabít. Jo! Ne? Víš co, Pavle, udělej to radši ty. Zabij ho. Pavle, zabij ho. Pavle, střílej ty kokote! Pavle! Yes! Běž a doraž ho. Co? Co to kurva bylo? Však už byla cutscéna. Co to je za kokucinu? Co to kurva bolo? Jemem na to, jdem fajčiť. Ne, počkej, já to nesmím loadovat, myslím. Pan Bavra to pojebal zas klasicky. Dobrý, dobrý, dobrý. Můžeš loadovat, jo? Ostřím gumu. Střílej. Kamoško, a střílí ten Tom vůbec? Zabije. Umí ten Tomík přebíjet, jo, umí. Kokot, neskýhám tady ten multitasking. Běž a doraž ho, Pavle. Už asi nejsou ty kódy, Tomčeku, já nevím, to už je docela dávno, co byla ta akce. Ale já myslím, že když si počkáš nějakou dobu, tak asi budou nové kódy. Říkal Vojta, že má být nová spolupráce, takže já bych si počkal a nějaký ten kódík zase bude, podle mě. Na slevu, víš? Myslím, že teď Vojta říká, že se domluvá nová spolupráce s Hermanem. Děkuju za ten tutoriál. Ne, to je level 12. Hovno, hovno. Jsem neměl vyplýtvávat ten Colt. Asi dobrý. Dobrý! Halo,
Highlander, 3/6, čistý magor, nebo co? Dám si na tebe, panáčka, pane Highlander. Mám to zakázaný, že si prý nesmím dávat, až budeme mít, teprve až budeme mít 75 registraček a tutoriálu prejdu, ale tak za tak velký dončel si moc rád dám, kamaráde. Na zdraví, děkuju moc, šefíku, děkuju za tak velké dončo. Tak si dáme trošku slivovičky. Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu? Vzpomeň si, že jsem chtěl včera vojet holku. Stojí ten Herman za ty peníze? Na tohle si budeš muset zvyknout. Já bych řekl, že... Zvyk jsem si. Jako moje krédo je, že se na dvou věcech by se nemělo šetřit. Madrace v posteli a židle. Pokud máš sedavé zaměstnání, takže... Ta vaše poslední mise nevyšla úplně ideálně. Já bych řekl, že se to vyplatí. To, že jste je všechny povedli. Díky, Islandere, díky strašně moc, šéfe. Děkuji moc za ty hotové tutoriály v raidu. Děkuji moc. Já vím, ale ten, co jste ho nechali běžet, nám bude dělat potíže. Já si skočil pro vodičku. Nikoho jsme běžet nenechali. Aj, tohle bude taky peklíčko. Jeden to přežil. Na velu se taky nešetří. Vytáhli ho z nějakého vybouchaného auta. Tohle bude peklo. A na streamerech se nešetří. Hlavně na nich, kamarádi. Starostova přítele a Morelova spojence. A ten, co přežil, panu radnímu samozřejmě všechno vyžvanil. Tatínek neměl svého synáčka sice zrovna v lásce, nicméně po podobné události člověk na spoustu věcí zapomene. Mimochodem, dneska má pohřeb. Škoda, že tam nemůžu zajít. Proto jsem tě sem nezavolal, Tome. Pojď, raději sednem do auta. Majitel jednoho z podniků, do kterého Don investoval značné peníze, se z ničeho nic rozhodl zapomenout na své závazky a přejít pod ochranná křídla pana Morela. Zdá se, že Morelo zkouší, co si necháme líbit. A my si to rozhodně líbit nenecháme. Co podnikneme? Vyhodíme to tam do povětří. Cože? Co to je za budovu? Hotel. Tedy je to spíš bordel. Ale ne žádnej hampejs. Tohle je podnik pro movitější společnost. A to tam mám všechny zabít? Samozřejmě, že ne. Odstraníme jenom ředitele a vyhodíme do vzduchu jeho kancelář. To by mělo stačit jako taková výstraha. My znamená v tomhle případě asi já, že jo, Franku? To já oddělám ředitele a já vyhodím hotel do vzduchu. You're goddamn right, Tommy! A ještě jednu maličkost. Jedno z těch děvčat... Děkuji, Lendere, ještě jednou děkuji za bijáku. ...lidem donáší informace o našich obchodech. Je potřeba ji taky odstranit. Franku, to mám jako zabít lehkou holku. Bohužel. Tady je fotka. Je docela hezká. A trochu povědomí. No tak jsem čurá. Jseš si jistý, že přišla jsem jen pozdravit a jinak jdu do hospůdky. Kvůli tomu, že si pustila pusu špacír, jsme přišli... Papáraš jenom, pak nebreď, že je půjde jenom FIFA, vole, když tu nejsi na normální hry. Ochranka v tom podniku. Tak se klidně uchlastej dneska, čau, nazdar. Vzali za kliku. No dobře, jak to mám teda provést? Ženský, vole, fakt neví, co chtěj. Hotel Corleone. Najdeš ředitele a zastřelíš ho. Klidně to udělej před lidma, je to výstraha. Pak se postaráš o tu holku. Kancelář ředitele... Zkus zabít všechny v hotelu nožem? Tam všechny dokumenty. Co třeba takhle si nasrat? Bombu aktivuj až na konec. Vám nestačí, že jedu jeden HP? To je stejný jako když jsem měl Vice City Titan, tak si nikdo neuvědomoval, že to je Titan. Stejně jako borci si neuvědomují, že to hrajou s jedním HPkem. Výmušninu máš tady v autě, Tome. Zas, i když to dám, tak i tak budu vypadat jak dement. Če, dneska musíme dát těch 100 tutoriálů, do té doby to nevypínám, ten stream, OK? Do té doby to nevypínám, soráč. To je Mafia Titan existuje už. Če, když máte hotový tutoriál přes můj Raid Shadow Legends link, tak mi pošlete screen toho hotového tutoriálu, pošlete mi to buď tady do Twitch soukromých zpráv, a nebo mi to pošlete na Instagram s vaším Twitchnikem a příští pátek nebo čtvrtek se bude losovat z těch lidí, co mají kompletní tutoriál a vyberu 3, kteří si můžou vybrat libovolnou hru do 60 eur. Víte? A kurva, asi bych měl trošičku zpomalit pro jistotku.
dáme dnes banku? Nevím, no. Hele, já dneska jako tímhletím tempem... Jak dlouho streamuju? 6 hodin nám trvalo 58 tutoriálů. No, a teď je kolik hodin? Teď je 0, teď je půlnoc. No, tak tady budu tak do 5 do 6 hrát dneska. Do pěti stream. Dokud nedáme 100 tutoriálů. Takže mě netrapte mě, nebo naopak, když bude 100 tutoriálů, tak bude stream do 5. To je lepší. A když dáme 160 tutoriálů celých, tak nevypnu stream, dokud to nedohraju. To první se mi líbilo víc. Mně ne. Mně ne. Ne, dáme to tak, že když bude 100 tutoriálů, tak bude stream do 5. A ještě můžete vyhrát hru za 60 euro. Kurva vole, co ještě víc ode mě chcete vůbec? Co ještě ode mě víc chcete? Já to nechápu. Aj. Most hore res... Hanis! Resetoval by si speedrun, i kdyby byl teď most hore? Ne? Dobré. Co třeba všem za registraci hru 110 euro? Pane bože, ti mladí by chtěli pořád něco za nic. Už tak vám dávám skvělý content, 1 HP Mafia, do 5 do rána. Můžete vyhrát hru za 60 euro a vám je to furt málo. Jaj. Já jsem měl ty vole fakt dělat toho leteckýho dispečera, kurva. Já jsem měl jít na ten letecký dispatching, kurva, já to věděl. Tak, teď to bude hardcore. Co k té hře ještě přidám něco navíc? Kámoško. Počkejte, proč mi to skáče na druhý monitor? Kde je nějaký píčkus, co střílí? Aha, křiví jak hřiby, ty vole. Takhle nechci skopit. Můžete mě být, prosím. Pojď, ne? Ty kokor, jaký rusher. Potřebuji náboje, ale do něčeho. Ten kolt už mi nevystačí, tady přijde ještě ten námořník, vole. Námořní služba. Nemají něco dobrýho za zbraně? Mám tu kartu od něj? Mám tu kartu? Ten klíč? Ne, ten klíč je tam vlastně potom. Tady je ten námořník ještě. Tenhle ten kokot začne po vás střílet, když se nedíváte. Radši ho zabiju. Luparka, ale luparka není moc dobrá tady. Recepční už přiběhl, ne? Kurva, ta hudba je boží, nemám jí trošku stišit, ale? Nedělejte to, mám děti. Tež. Tež. Proč se ten kokot bojí? Kámoško, proč se... Můžete mi říct, proč ten mafoš nic nedělá? Do píče! On to bejtil! Ty čuráku, on mě malem nabejtil, ty vole. To je smrt. Do prdele.
To je strašná zbraň. Musíme hlavně nazbírat co nejvíce zbraní pro na ty policajty potom. Ale tady nikdo nemá nic dobrýho. Že máš staženou krev, však ta krev je strašná na té obrazovce. Ale počkat, Colt ne, model! To je strašná tato zbraň, ale. Tady už nikdo není, či? Kde je ta kurva, tady ne? Ale telefon! Pan Koholík! Je tu nějaký alkoholík? Vy první to dáte hrdy. Jaj, Pepa je pan Koholík? To mě poser. Neposílejte peníze, ničíte atmosféru mafie. Už teď mi to paní slží do očí z nostalgie. Pepo, díky moc za tu pajdičku, šéfe, děkuju moc, vážím si tvého prolomeného panictví tady na mém streamu, děkuju moc. A Islander, ty Magor, to mám jako dávat dalšího panáka, nemusím, ne? Někdo přišel o hodně peněz. Nemusím. Sorry, děvče, ale jsi pro nás nebezpečná. To není pravda. To nemůže být pravda. Tome, počkej, já nevěděla jsem, že někomu ublížím, chtěla jsem jen pomoct. Čedy, tam jsou ještě v tom jeho kanclu, jsou dva lidi, že? Já to věděl. Tohle se může stát jenom mě, takováhle blbost. Přece jenom tak nezabiju malou. Započítá Bekinku, ale přes jiný mail. Co chtěla pomoct mému bráchovi, i když asi pěknému parchantovi. Na druhou stranu, má cenu nechat se kvůli ní zabít. Obleč se a vypadni. Tam, jestli mě zabije ten poslední, tak to bude tragédie. Za chvíli to tady totiž vletí do povětří. V tomhle městě tě už nechci nikdy vidět. Nikdo tě tady už nesmí vidět. Na té střeše to bude teprve kalamita. Pro tohle město si mrtvá. Odjeď pryč a nikdy se to už neukazuje. Rozumíš? Slibuju, že o mě už nikdy neuslyšíš. No dobře, no Highlander, díky za ty 3 6 další ty Magor. Ne, dalšího panáčka, až budeme mít 75 tutoriálů, tak si dám panáčka jak na Highlandera, tak i na všechny tutoriáláky. Děkuju, šéfe, děkuju strašně moc za ty 3 6 blázne a Pepíku, děkuju za tu pajdu, děkuju strašně moc. Co teprve kostel? Kostel bude taky hard? Dobré, co mi takhle nepřipomínat? Já nevzal ty klíče do prdele. Díky, Islanderos. Děkuju moc. Potřebujeme hlavně co nejvíce nábojů na... Ale tohle to je... Tenhle ten kokot bude střílet, když se nedíváte. Má u sebe zbraň, že jo? OK, tak neměl u sebe zbraň, ale stříl, kdyby měl, tak by mě zabil. Nezabíjejte mě! One contributor, to je, že si něco koupil ve hře. Už lékárnu, jasně, teď mě vezmu, zabije mě, ne? Ne, nebudu to zkoušet teď. Zkusím to třeba v kostele, jak tam je ta lékárna. Kurva, a teď bacha. No, ten smrt je tady! To je ty kokot, ty, on to kempil u dveří. On měl koltíka, very nice, very nice. Tak, máme checkpoint. First try, ty kokot. First try, bro. To kempil jak Grinder 1v0 situaci. Kámoško, tohle by byl Grinder. Tohle by byl Grinder, já bych tam plentnul tu bombu. Ten cápek by mezi tím... Kdybych já plentnul tu bombu, ten cápek by se mezi tím zabil a já bych furt hledal toho cápka, to by bylo přesně jak 1v0 s Grinderem. By byl absolutní reenactment. Tak, tohle je teď těžké, tohle to je kurevsky těžké, tady vám jdou i dozad. Hej, vážil by som slova. Hej, čičo, dostanu mute? Víš, já už mám 5x mute. Tak jako k čemu by... Tak se nebojím 6. mute. Ty závodní troll, děkuju za tutoriálek. Děkuju. Vidíte, jak je to epický ta animačka? To vám říká, že jste frajeři. Musím zabít ty ze zadu? Musím, že? Tady budou mít náboje, já je dám upilovkou.
jenom upilovanou a budu mít náboje aspoň. A já ji nemusím dávat, dobré. Na skle. Takže Flygun smůřu na fejsitě. Já mám účet Kosovo. Aha, pět Kosovo. Dobré, tak ti mají report. Dobré, ale ti policajti už jdou, kurva. Ty píčo! Oni mají kolta, to je dobrý, to je hodně dobrý, ale. Jde další? Zavolím. What the fuck, aha, he's cheating. Kosovo cheating. Aha, Kosovo cheating, klasicky. Klasický Kosovo cheating, ty vole. Dobré. Poberem náboje. Cold Detective speciál to zrovna nechci, ale... Aha, tohle chceme. No a teď stejně chcípnu, teď přichází ta těžší část. Mám jeden kemperský kokot, jeden toho dám upilovanou. A potřebujeme hlavně hodně nábojů, potřebujeme hodně kurevsky hodně nábojů i na kněze potom. Nezdechnu na jumpu, nejsem kukut. Ale tady to bude hardcore jak prase. Teď na tohle se netěším. Já si musím počkat, jestli přijde někdo ke mně tady. Děláš si prdel? Co je? Tak ten sniper aspoň ne, jak se ukáže. Steam level 0, tak ty máš instantní report Kosovo. Private účet, a. CS, doktore, CS. Dobré, už jsem to slyšel tisíckrát, neopakuj se tu kokot. Ne, neslyším, kurva. Kurva, ten sniper je ale nebezpečný. Sniper skurvený. Nemám náboje. On je tady ještě jeden na střeše nahoře. Je dead? Zdechne už konečně? Kolik má životu ten pič kus? Konečně a ještě tam jeden zakempený kokot. A nahoře ještě. On potřebuje opravdu dvě upilovaný, ty vole, aby zdechl. Tak to je Rambo. Děkuju za tutoriálek. Kokot, ještě ten na střeše pičusek. Děkuju strašně moc za tutoriálek. Oni mají jenom Cold Detective speciál, čím je teď mám zabít jako a koltíček. A ten debil, on se neukáže. Co teď? Tam jsou dva? Děkuji Islandera za ty tři šestečky ještě jednou. Kurva. A ty se můžeš vyjaslat? Nemůžu. Dead a ještě jeden poslední. Na ty střeše kokot. Ukaž se ale. Proč slyším dva? Děkuji za tutoriálek. Proč slyším dva? Já proč slyším dva?
Dostal headshot, one tap. Nebudu to probíhat, kurva. Co? Ještě někdo? Sebral jsem jeden náboj. Prohledat mrtvolu nejsou náboje, či? Kámoško, s tímhle tím mám zabít ty borce jako v kostele, jo? Dobré, mám 35, to by stačilo. First try, ty vole, děláš si prdel, tohle se bude taky hodit. Tohle se bude velmi hodit, prosím, ať nezdechnu tady. Já tady zdechl na ten můj run. Kámoška, mám tak málo úmrtí zatím. Tomínky u varánu, vím, na toho jsem vzal tu odstřelovačku. Ta opakováčka ho sejme. Zkus tu lékárnu. Co když ho ji neskusím? Co uděláte potom? Víš co, první dejte 75 registraček a pak si se mnou můžete bavit. Kolik ten kbelík? Co když to neudělám? Koho zavoláte na mě? Ready. Ty vole, teď přijde ta těžká pasáž. Teď to kurva přijde. Dobré, abyste nebrečeli. Mao. Abyste nebrečeli, jen tak víš jak. To je hrozný brečka. V tomhle není odstřelovací mod ještě, že? Nebudu brát tu lékárničku, ale hra bude mét, nebudu to dělat. Já se bojím. OK, udělám to. Snad se nebojíte, hej, co tam děláš ty hajzle? To mé přeskočilo ti, přestaň. Jak to, že to je v češtině? Ty šílenče, tohle už je moc, Tome, vykašli se na to, snad se nebojíte, Tome, vykašli se na to, tohle se mi moc nepovedlo. Kurva, to musím mít jako primárku. A tak od nás nečekaně odešel. Jako popravdě, ono je to k hovnu, ta snajperka. Svoje ovečky s otevřenou náručí. Ono je to k hovnu. Jako tady si teď chvilku pobudem, hoši. Tady chvilku budem, tak si udělejte pohodlí, dobré? Byl dobrým synem, bratrem a přítelem. Udělejte si pohodlí. Aby všichni na něho mezi tím, než to dám, tak skýnete tutoriál v raidu. A budeme se společně modlit za jeho spásu, protože na tomto světě pro všechny vykonal mnoho dobrého. A teď bych chtěl promluvit Billyho přítel, který při něm stál až do posledního okamžiku jeho krátkého života. Pojď, synu. Děkuji vám, otče. Víte, chtěl bych se tu dnes Billymu poklonit a říct mu, že jsem si ho vážil jako vlastního bratra a že jeho smrt je pro mě velkou ztrátou. Tady... To je jaksi... To je ten parchant, co zabil Johnnyho! Není... Nejsem já, vole. K zemi, otče, já ho zabiju. Ale... To nejsem já. Kurva. Já na to seru, na tu odstřelovačku. What the fuck? Tak to ti jebe asi, ne? Skripty zasraný. Vávra, ty vole, to moc nepokoumal. What the fuck? Tak tohle bude kurva peklo. Můžeme, dobré, můžeme to hned přestat. Kámoška, tak tohle to asi nedám, no. Tak tohle to asi jako, asi tohle je fakt špatný. Potřebuju střelivo!
nezapíjejně. Čekáme tu na tebe! Nechte mě být. Prosím, smím. No, to je času dost, to je 1 HP run, tady právě potřebuju hodně času. To mě poser, ty kokotky mají aim najednou. Aspy píše, máš tam lékárničku, OK. Vole, nějak nefunguje, kurva, Aspy. Nějak do prdele nefunguje, co teď? Jak to, že ho dáte na one hit? Já musím stihnout jít tam dozadu, ale vůbec nevím, jak na tom budu s nábojemi. Ty náboje musím od někud vzít, ty vole. Jdi do prdele. Zas, ty vole, proč mám tu myš na druhém monitoru, kurva? Tohle bude bolet. Pojďte ke mně! Já jsem pičus! Děkuju za ten tutoriál, děkuju moc. Jsem ale kokot, ty vole. Musíme zabít toho prvního. A nebo hned poběžíme tady. Jo, to bude lepší strat. Musíme zabít toho nahoře. Dobré. Tady... Varhaník, ty vole. Já ho nevidím, kde je? Já ho nevidím. Je po něm. Já musím vzít náboje ještě, že tady tenhle ten borec má koltíka. Takže aspoň něco máme. Možná bych tam nechal posledního, ten je schovaný vzadu. A využil bych tuhle tu příležitost vzít náboje. Prosím, smiluj se, nezabíjej mě. Když je to risk. Ne, vlastně já ho můžu zabít. Já ho můžu zabít a teď to potrvá, než přilezou další, že? Kámoško, jí má jenom Cold Detective Special. So fucking special. Dobrý, máme plný zásobník Colta, tohle to je easy už. Tohle je easy. Já to musím jít triggernout, že asi? Musím to jít triggernout? Prosím, nech mě žít! A tady tě máme! Nechte mě být, nechte mě být! Prosím, prosím! Prosím, nech mě žít! Do prdele. Ten má brokovnici, takže ten bude easy. Kurva, tak blízko! To mohlo být pěkný run, ty vole. Tam už zbývaly už 2-3. 2-3, kurva. A jaký fandil? Okej, okay, a to jako nebudeš fandit už nadále, nebo co, kurva? Očividně nefandíš dostatečně asi dobře. Víš? Asi to nestačí. Byl to pěkný run. A my ještě tam jsou ti dva pičusové najednou, minule mi to krásně vyšlo. Však CZSK fanušíková fandia jen kejk sadary, to je na tom to nejhorší. Já fakt nesnáším na streamování, že když se vám daří, jak každý fandí, když se daří, ale stačí 3 omily a hned už. Analýza, vole, co třeba se na to vysrat?
co třeba začít dělat něco jiného? A když se daří, pičo, nikdy jsem nepochyboval, můj streamer, brečící Pepe, můj streamer, když třikrát za sebou chcípnete, co takhle se na to vyjebat, očividně na to nemáš. Očividně na to nemáš, kámošku. Takhle to máš i ve sportu? Ne asi. Krkrky. Počkám, až přestanou střílet a pak jdu. Já už jsem tam skoro byl. Proč má někdy jeden život a někdy 20 tisíc? Já jsem piču, už to nemůžu dělat. Dobré, čas na změnu strategie, tato funguje. Najednou má auto jim čuráček, co? Oni střílí, jak se jim, jak se, jak, třeba by si vyplýtvali náboje. Kurva! To je lepší tady, protože tady na mě nemůžou dva najednou. To je lepší strategie. Ten s tím Thompsonem se stejně nikdy netrefí, on je křivý kokot. Křivý jak hřiby. Prosím, smiluj se. Dej mi má někdo kolta? Jo, piče. Oni už přišli? Tak to je v prdeli. Já nemám náboje. Já musím dávat koltem detektivem speciálem, vole. On mě brokoudal přes celou mapu? Jak to, že teď se to triggernulo, protože tam ten předtím nechcíp vlastně. On vlastně nechcíp a to mi krásně pomohlo. To je docela easy. No je to docela easy ve finále. Kde je varhaník? Je dead? Tamten je úplně clueless. Ty náboje možná vystačí. Musíte jim dávat headshoty. Tam jsou dva ještě, ty vole. Coltem detektivem speciálem já si nedám. Tam ten je clueless? Tam toho nemůžu dát. Já jsem mu nic nevzal? Já mu nic neberu? Aha.
Já mu tím Coltem detektivem speciálem nic neberu, kurva. A není mrtvej, ty vole.